Já začnu u vás, paní Kovářová. To, co se dělo v poslanecké sněmovně, slyšeli jsme, že to byly obstrukce, obstrukční jednání, že to bylo nedůstojné. Mohlo to také skončit jinak? Jsme v kampani, opozice tvrdí, že to nechce, víme to, vy trváte na svém. Pálit na tom tolik času, je to téma, na kterém se opravdu máte střetávat? Já myslím, že to téma je jasné a to je odstranění nerovnosti při volbách ze zahraničí. A je to velmi jednoduché a nevidím na tom nic sporného. Nechápu tedy, proč se provádí takové obstrukce. Nechápu také, proč říkáte lidem, že dojde ke zmrzačení voleb. Nechápu také, proč říkáte, že je to porušení ústavy. Jak to může být porušením ústavy, když na Slovensku to funguje 20 let, mají stejné znění ústavy, v ostatních zemích to také funguje řadu let, v podstatě v celé Evropské unii. Proto nerozumím tomu, proč opozice dělá takové obstrukce, proč brání tomu, aby voliči v zahraničí měli dostupnější přístup k výkonu svého volebního práva. Kdybyste například řekli, no tak nám to vadí, protože my zkrátka dobře voliče v zahraničí nemáme a vy zas ty voliče máte, tak bych to ještě pochopila. Ale tady se hovoří o právech občanů. Máme pouze jenom jednoho občana, je jedno, kde žije, jestli žije v České republice nebo v zahraničí. A i kdyby žil na měsíci, tak je to pořád jenom jeden občan. A ty věci, které zde zaznívaly a které zaznívaly také na poslanecké sněmovně, že voliči by měli mít právo volit jenom pokud žijí v České republice s trvalým pobytem, zda zde platí daně. Já to zásadně odmítám, abyste rozlišovali mezi takzvanými cizáky, promiňte, že to tak říkám, a tuzemskými voliči. To opravdu je velice nevhodné. Tak jdu k vám, paní Juchelko, s otázkou. Ano. Jenom poznámka, paní Kovářová zmiňovala volební systémy v různých zemích, tam jsou s různými niancemi, korespondenční volba tam platí, ale například na Slovensku lidé nemohou takto volit prezidenta a tak dále. Ty systémy jsou různé. Pane Juchelko, proč tolik úsilí kvůli hlasům zahraničí? Vy jste to měli v programovém prohlášení, teď to předkládáte voličům jako něco nebezpečného, ohrožujícího, hrozného. Ano. Proč? Takže za prvé já tady nemůžu souhlasit s paní kolegyní Kovářovou, poněvadž tady pořád se jakoby čeříme pořád tu vodu v tom, že skoro jakoby až ti všichni, kteří bydlí v zahraničí, nemohou volit. Není to tak. Například na Slovensku, když tady, a tady to už obšírně samozřejmě podle mě vysvětloval i pan kolega Vondráček, tak pokud tam byla korespondenční volba uzákoněna, tak to bylo z toho důvodu, že tam tenkrát nebyla žádná volba. To znamená, že nebylo možné v parlamentních volbách v žádném případě jakýkoliv Slovák nemohl na žádném případě na konzulátu ani na žádném velvyslanectví hlasovat. To za prvé. Za druhé, my navrhujeme, pokud je tady tento problém dostupnosti voleb, už po několikáté, aby ty země, kde jsou velké rozlohy a kde to skutečně ti lidé mají daleko, tak abychom našli jiné řešení a zamysleli se nad tím. Například tam nějaký dočasný konzulát vytvořili nebo nějaké místo volební u toho konzulátu nebo velvyslanectví. Promiňte, kdyby to tím měli blíž. Vy jste to chtěli, teď říkáte, že to je hrozné, nebezpečné, tak navrhujete. Kde se zrodil ten odpor, abyste vyvrátili lidem to podezření, že to děláte účelově, protože hlasy v zahraničí nemáte, pokud se zrovnáme volby do sněmovny. Ze zahraničí tam, i prezidentské volby vůbec, a tak dále. Vůbec nemotal. To, že takhle nějakým způsobem vzniklo třeba před těmi třemi lety u voleb ze zahraničí, že to bylo pro vládní koalici, to se může úplně v pohodě samozřejmě změnit a můžeme. Jsou tam i prezidentské volby, tam vyhrál širší, Petr Pavel z 95%. Když tam budeme mít jako širší samozřejmě portfolio teď díky té korespondenční volbě, tak kdo ví, jak kdo bude hlasovat. To si myslím, že v tuto chvíli nikdo neví, když ty predikce takové můžou být, i proto samozřejmě v tom volebním zákonu, který předkládá který předkládají poslanci, ne vláda, ale poslanci, je jediná výjimka to, že tady tato korespondenční volba bude platit od roku 25 už, přičemž ty ostatní ustanovení od roku 2026, takže naopak já nerozumím tomu, proč je to kdyby od roku 25, ale od roku 26. Kdyby tam ten termín byl posunutý, bylo by to vaše úsilí směrem k zamítnutí na zákona menší? Tak já si myslím, že na to opravdu jdeme velmi rychle, jdeme na to poslaneckou iniciativou a ne vládní iniciativou. Opravdu vidíme i v jiných zemích, že dokáže tu atmosféru
atmosféru v té společnosti, změnit i to, jakým způsobem se nahlíží na ty, na tu korespondenční, potažmo na tu elektronickou volbu. A můžeme se prostě samozřejmě tady bavit o jiných dalších věcech, které my například řešíme i v našich pozměňovacích návrzích, a doufám, že u toho třetího čtení nám některé budou propuštěny. A to, co říkal Marek Benda tady v předcházející hodině, on říkal, že vás stejně podezírá, že ty pozměňovací návrhy jsou koncipované tak, abyste destruovali celý ten zákon. Tak jakým způsobem budete o nich chtít z vládní koalicí předkladateli o tom ještě vyjednávat? Tam máme nějakých 6 pozměňovacích návrhů oproti tomu, co jsme zažili v té minulé volební, nebo v té minulé sněmovně, tak tam mělo tuším přes 800 destrukčních pozměňovacích návrhů ODS, která nechtěla EET, a toto byla skutečná obstrukce. Hned jsem u vás, pane europoslanče, a ta kritika návrhu paní Peštové, aby mohl volit jenom Čech, který tady má majetek, platí tady daně, anebo tady má trvalý pobyt? Uvidíme, do jaké míry to mě zajímá, jestli s tím souhlasíte. Poslaneckou sněmovnou, já tady s tímto pozměňovacím návrhem mám já problém, ale uvidíme, jak se domluvíme na klubu, jsme demokratické hnutí, takže tam se budeme o tomto určitě bavit. Nicméně část toho pozměňovacího návrhu nějaké opodstatnění má. Děkuji mnohokrát, pane europoslanče. Jestli dovolíte, otázka. A největší spor se ze strany opozice vede kolem toho termínu, protože ty technické změny platí od roku 26, ale tady korespondenční volba ze zahraničí už od roku 25. Opozice vás vládní strany podezírá z účelovosti. Není to nebezpečné, nezvyklá to část veřejnosti, já to že nebudou věřit evropského rangu, a opravdu platí, že dneska až na Chorvatsko a Maltu všechny země v Evropě toto mají. A naopak uvažují o dalším posilování. To znamená, trend je, teď jsem byl na konferenci, jsem byl, že i ostatní země chtějí rozšiřovat korespondenční volbu i na další typy voleb. A ty země, které mají korespondenční volbu, uvažují o elektronické volbě. Jinými slovy, taková ta materiální volba, jdu a hážu lístek do urny, se bude stávat čím dále více, samozřejmě jasno, možnost, ale pouze možností, nikoli v nutností. Jo. A my jdeme, a hnutí ano, tady tím jde v zásadě úplně proti trendu. A já fakt se nemůžu bránit tomu, protože jsem velmi pozorně poslouchal vyjadřování bývalého pana premiéra Babiše, když to podporoval, kde nastal ten obrat. Jo. A opravdu, já jsem přesvědčený, promiňte, jako už pamětník českých voleb, nechce mi to dokončit, že to bude o tom, že zkrátka tady může přibýt několik desítek tisíc hlasů ze zahraničí, které zkrátka nepůjdou pro opoziční strany. Ze statistiky a dlouhodobého sledování politických nálad u našich krajů v zahraničí. A nezapomeňte, že ten jeden hlas tehdy, v případě, kdy kampaň vedl tehdejší premiér Topolánek kontra Paroubek, tak ty hlasy zahraničí rozhodly o tom, že vznikla vláda tady Mirka Topolánka. To znamená, je to silné politikum. A já rozumím tomu jako politicky, že to opozice nechce, protože se bojí, že by ty hlasy mohly posílit demokratické strany, a proto proti tomu vystupuje. Ale je fér, že to takhle popsat, to není špatného, a takhle to podle mě je. Je to i historická zkušenost z českého politického systému. A k tomu vašemu dotazu, víte co? S tím termínem, o který jde opozice, protože vás podezírá, že právě chcete ty hlasy a chcete umožnit už pro volby 25. Jednu větu jo, k tomu. Já se obávám, že pokud se to schválí, ale nebude to takzvaně účinné, bude to pouze platné, bude to součástí právního řádu, ale bude to aplikováno až za, řekněme, 5 let. Tak kdyby vyhrál hnutí ANO, tak se obávám, že to zruší s tou razancí, jak tomu přistupuje. A i bych to politicky považoval za logické z jejich mocenského pohledu. Jo. Vycházím z té zkušenosti, která tady byla, a můžeme si ty volby ukázat v minulosti. Takže já si myslím, že pokud to bude prohlasováno, má to nabýt účinnosti co nejdříve, aby už to žádná politická strana, kterákoliv tu vyhraje, to nespochybňovala, protože opravdu budeme ostrůvek v Evropě, historicky archaický ostrůvek, ale který má nakonec dopad na komfort českých občanů. Řekla to krásně paní kolegyně, teď my tím zjednodušujeme občanům, krajanům, kteří dlouhodobě žijou, aby mohli jednodušeji volit a jako vytvářet kvůli tomu konzuláty, jiné věci, OK, to je možný, jo, ale tohle mnohem jednodušší, levnější, efektivnější, jo, takže děkuju. Kdyby to nebylo jinde v zahraničí, tak bych to chápal, ale opravdu jsme tady už výjimka trochu. Dávám prostor, pane Juchelko, ale jdu k panu Hrnčířovi. Pane poslanče, SPD má dlouhodobě zamítavý postoj. Chcete, nepředkládáte pozměňovací návrhy na rozdíl od hnutí ANO, chcete zamítnout ten návrh, tak to říkal Tomio Okamura na plénu. Co ten argument, který tady zazněl a který slyšíte i ve sněmovně, že je to ve všech evropských zemích a nedochází tam žádným velkým volebním excesům, například pokud vezmeme sousední Slovensko? Tak
zase nemají českou ústavu, že jo? My říkáme, že to prostě není komfortní s českou ústavou, že tam ta rovnost, tajnost a především přímost prostě není. Ale já si myslím, že to je jasné, proč to ta vládní pětikoalice takto tlačí. Setrvale klesají průzkumy volebních preferencí. Když se podíváme podle průzkumu, vládě důvěřují nějaký 2% občanů. Takže když se podíváme na to složení vlastně po těch minulých parlamentních volbách, tak vládní pětikoalice získala o 36 tisíc hlasů více než strany současné parlamentní opozice. To znamená, ano, prostě vládní pětikoalice si chce pomáhat těmi hlasy ze zahraničí k tomu, aby prostě mohli uspět, protože občané žijící v České republice už této vládě nevěří. Paralelně s tím samozřejmě jdou další zákony, nabývání občanství cizinci, čestným prohlášením, že prohlásí někdo, že má tady nějaké předky v minulosti, stane se voličem zahraničí. Do toho samozřejmě možnost hromadně na základě plné moci přebírat ty volební lístky a tak dále. To znamená, to jsou všechno kroky, které prostě vládní koalice tímto způsobem dělá. Navíc ještě obešla legislativní radu vlády, ani to neprojednala legislativní rada vlády. Udělalo se to takovým poslaneckým návrhem, kde tam je v podstatě i jako minister vnitra, který by vlastně měl být předkladatelem takovýchto věcí. Ale tak to je právo každého poslance, je to, poslanecká iniciativa, ano, na to máte právo. Ano, ale je to prostě zásadní věc, která prostě může ovlivnit vůbec demokratické základy našeho státu do budoucna. Čem, prosím toto vás? Volby jsou důležitý. Já si myslím, že to je základ. Pokud lidé ztratí důvěru ve volby, tak je ohrožen prostě demokratický systém této zemi. To prostě je pravda. Pane poslanče, výsledky voleb v zahraničí ve sněmovní volby 21, SPD 2% hlasů získalo. Jak mě přesvědčíte, že to celé neděláte a neříkáte, že to je protiústavní a nespochybňujete tajnost, přímost, jen protože víte, že hlasy Čechů žijící v zahraničí k vám negravitují? Tak nedá se říct, pokud by ta korespondenční volba byla, tak by samozřejmě ty hlasy násobně narostly a nedá se úplně přesně predikovat, jak by to potom vypadalo. Ale my prostě říkáme, že s naší ústavou to komfortní není, v tomhle jsme konzistentní celou dobu a vládní koalice by to měla řešit ústavním zákonem, pokud by tohle chtěli řešit. A